Práce na nové desce pokračují a teď právě pode mnou slyšíte ještě nehotové kousky písní, vlastně jen náběry a taky vidíte fotky ze studia. Většina desky je inspirovaná takovými malými písemnými útržky soukromých historií. Nepopisuje se v nich asi nic, co by hýbalo světem. Dům se naplní, vstoupíte, dům se naplní. Ale za to někdy hýbalo lidskými životy. Pro mě jsou to vlastně různé podoby vzkazů, které někdo v nějakém okamžiku nevědomně poslal dál. Součástí budou tentokrát nejen texty, ale i příběhy těch písní, protože leckdy je to opravdu silné. Hledali jsme název, který by všechny ty inspirační zdroje, ty dopisy, zápisy, deníky a vzkazy vystihoval, a proto se tohle hudební album bude jmenovat Něco ke čtení. Tak se těším, až si něco ke čtení poslechnete.